jsem Eli a vítám vás na mém YouTube kanálu. Dneska pro vás mám video, který fakt potřebujete vidět, jestli chcete konečně dosáhnout výsledků. A taky ho dělám proto, abych na něj mohla odkazovat na Instagramu, protože tam mi chodí pořád strašně otázek na různé diety, typu vyšlo mi, že mám jíst hodně sacharidů, ale to určitě nemůžu, protože potom se tloustne. Vždyť to nedává smysl jíst sladký, když chci hubnout, to bych prostě neměla už jíst nikdy nic, ne? Nebo co máte dělat, že jíte třeba celý týden zdravě a pak vo víkendu se přežerete a pořád nehubnete, tak co je na tom špatně? Takže v tomhle videu jednou provždy shrnutý můj přístup k dietám, hubnutí a fitness, moje hlavní zásada. Tohodle přístupu se držím už hodně dlouho a vždycky budu. A pokud vám tohle video něco dá, tak mi dejte palec, odebírejte můj kanál a jdem rovnou na to. Tohle je životní styl a ne žádná dieta. To je ta hlavní zásada. Když mi tohle řekl někdo třeba před 10 lety, tak jsem to jako nechápala nebo nerozuměla jsem tomu. A říkala jsem si, sakra, když chci hubnout, tak prostě k tomu ty diety patří, to je nutnost. Ale ono to tak úplně není a já se vám to tady dneska pokusím vysvětlit, abyste to pochopili hned a nemuseli se k tomu takhle dostat po 10 letech jako já sama třeba. Řekněme si upřímně, kolik z vás už někdy drželo v životě dietu a vydrželi jste to třeba týden, dva nebo pokud se vám dařilo, tak 3 a pak jste se na to vyprdli. Protože jak dlouho můžete skutečně dietit? Moc dlouho ne. V tom momentě, kdy si uvědomíte, že tohle je životní styl a ne žádná časově omezená dieta, tak až pak dosáhnete toho úspěchu. Musíte to někde uvnitř sebe přijmout, že chcete být zdravý a hubený, hezký celý život. Zároveň ale chcete chodit na takový ty společenský akce, na rodiny, dát si tam svíčkovou a tak. Nebo někdy chcete jít s kámoškou na kafe a dát si tam laté a dortík, nebo pojedete na školní akci a nemůžete si tam úplně sebou vzít krabičky, nebo pojedete na team building a budete prostě jíst to, co vám tam někdo připraví. A s tímhle se člověk musí naučit žít, pokud chce mít tu dobrou postavu celý život. A teďko je tady několik věcí, které vám chci připomenout, abyste si to jako vsugerovali za vlastní, ten zdravý životní styl. První věc je, že chci, abyste si přestali nadávat, pokud porušíte nějak ten režim, který jste si nastavili. To dělá strašně lidí, včetně mě samozřejmě, já jsem to taky dělala. Držela jsem nějakou dietu, pak jsem to porušila a řekla jsem si, skvělá práce, no, zase si to podělala, ale já jsem si ani nemyslela, že ty bys to někdy mohla vydržet, držet nějakou dietu, ty to porušíš vždycky, ty jsi prostě marný případ. Je hodně důležité si uvědomit, že když si někdy dáte svíčkovou, nebo dortík, nebo kousek čokolády, nebo celý arašidový máslo, že se jako fakt nic nestane, ten život jde dál a vy nepřiberete za noc 10 kilo. Ono se s tímto tělo nějak vypořádá, když to bude jednou za čas. Spíš se z tohohle ponaučte a hned dalším jídlem začněte prostě líp, že už si řeknete, jo, tak už si nedám dortík, ale dám si třeba něco zdravějšího, tak dáte si třeba nějaký maso se salátem nebo s grilovanou zeleninou, aby to bylo celý takový jako vyrovnan. Vyváženost a všeho s mírou, to je prostě to úplně nejlepší heslo, který jsem snad kdy slyšela, používám to furt. Já vám tady vždycky budu připomínat, že sladký jídlo, fast foody, dortítky, sladkosti, tučný, prostě všechno, co máte rádi a co je kolem vás, tak toho se prostě na dosmrti nezbavíte, ono to tady vždycky bude a vždycky vás to bude jako lákat. A není vůbec nutný si to odříkat až do konce života. Buďte v klidu, všechno jídlo si můžete fakt dát v přiměřeném množství. To vám ani nemusím říkat, stejně víte, jak to dopadá, když si něco zakazujete, že jo, nějaký sladký. Vydržíte to třeba 5 dní, jste na sebe úplně pyšní, říkáte si, jo, tak konečně to je ten čas, že to vydržím. Prostě sebevědomí letí nahoru, cítíte se úplně krásně, hubeně, prostě bomba. Ale pak přijde nějaká taková zapeklitá věc, třeba vás někdo naštve, nebo se vám něco nepovede v práci, nebo dostanete 5 ve škole, pohádáte se s kámoškou, s přítelem a prostě pak to vždycky sklouzne k tomu jídlu, který jste si zakazovali, protože chcete být v tom přítomném okamžiku a užít si to aspoň nějak a jakoby vykompenzovat si tu špatnou chvíli. To známe úplně všichni, na tom není nic divného, dělá to fakt většina lidí. Pokud si dopřejete sladkosti, fast foody v přiměřeném množství,
skoro každý den, stejně jako já, tak vám slibuju, že pak budete v klidu a už k tomuhle nebudete muset sklouznout. A nebudete muset sníst všechno najednou. Přiměřenost je ten klíč k úspěchu a je to ta součást zdravého životního stylu. A druhá důležitá věc je to, že se nemusíte porovnávat a soutěžit s nikým jiným, ale děláte to pro sebe. Já si myslím, že tady u mě na kanálu jsou hrozně fajn lidi. Já si myslím, že já radím vám a častokrát si i vy poradíte v těch komentářích, takže to strašně oceňuju. A je to taková dobrá parta, teď jsme všichni jako na stejné lodi. Všichni jsme holky, kluci, mladý nebo starší nebo úplně malý, který chtějí mít hezkou postavu, chtějí se líbit, chtějí se dobře cítit ve svém těle, chtějí být spokojen a to není žádný soupeření. Přejte si ty výsledky a pak se to vrátí i vám v dobrým. A s tím souvisí ale i to, že vy jste ty hlavní a vy musíte zjistit, co nejlíp funguje na vás, jo. Že neznamená, že když na Instagramu uvidíte, že si někdo přestane dávat třeba ovesnou kaši k snídani a začne si dávat vajíčka, tak vy musíte taky, protože kdybyste si nezačali dávat ty vajíčka, tak po sacharidech už k snídani přiberete víc a neměli byste takový výsledky jako ten člověk na Instagramu. Ale to je úplná blbost, nevíte prostě ten zbytek, jako to se říká všude, že Instagram jsou keci a taky tam nedám úplně všechno. Držte se svýho plánu, dělejte to, co vyhovuje vám a tak dosáhnete spíš ty výsledky. Protože tohle je fakt až do konce života, tohle nikdy neskončí a přece nechcete celý život držet diety. Když to budete mít nastaven tak přiměřeně, tak budete v pohodě fyzicky, protože tělo bude mít dost energie a bude mít všechny živiny, dopřejete mu i ty sladkosti, který chce. Bude v pohodě hlava, protože nebude mít strach z toho, že si něco nemůžete dát. Postupně uvidíte ty výsledky, které budou dlouhodobě udržitelné, budete z toho mít radost a už to prostě bude ten váš životní styl. Snažte se do svého dne zakomponovat co nejvíc věcí, které děláte pro svý zdraví, ať už to je pro psychiku, cvičení nebo nějaké jídlo. Prostě věci, po kterých se cítíte dobře. Ale pokud sejdete z té cesty a padne tam třeba nějaká sušenka nebo něco nezdravého, tak to nevadí, protože tady jsou další hodiny, další dny a další roky vašeho života a stalo by se to klidně někdy jindy, takže ono to fakt neva. Jenom to musí být přiměřeně. Já z tohohle videa mám takový pocit, že to je spíš takový psychologický, že jsem vám neřekla, co přesně máte jíst, ale podle mě tohle je mnohem důležitější si tu hlavu takhle nastavit. Ale určitě pro vás připravím i nějaký video, co máte jíst. A pokud si vůbec nevíte rady, pokud nevíte, jaký množství, jaký potraviny a tak, aby i začátečníci mohli začít nějak rovnou, dobře. Tak já doufám, že vám tohle video pomohlo a že se ztotožníte s mým náhledem na zdraví a fitness. Podle mě tohle je jediný přístup, který funguje. Pokud souhlasíte nebo nesouhlasíte, tak mi to určitě napište dolů, budu moc ráda, můžeme se tam o tom pobavit a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!